Ahoj, přátelé, kamarádi, veteranisti. Tak po dlouhé době se vám ozývám opět z naší dílny. Momentálně se teda neděje nic ani na rikše, ani na pionýroj. Pionýr stojí přikrytej, tamhle za bráchou. Tady můj brácha, ahoj. A co se u nás děje? Momentálně odbouráváme čas zdi mezi našima dílnama, mezi mojí a bráchovou dílnou, kvůli zvětšení, vlastně kvůli lepšímu vyhřívání, prohřívání dílem, protože vlastně máme vedle kamna. Vám ukážu, máme tady tyto stará malá kamínka a ty přijdou vyhodit a budou je nahrazovat velký dvouplotnový kamna, a aby vlastně měli větší výřevnost a dají se jakoby napříč dílnama a bude se tady pak i líp vyhřívat zimě. Začali jsme teda odbochávat trošku omítku, abychom zjistili, co je pod tím, je tam teda jenom klasická cihla, jo, je to teda, drolí se to už pod rukama, jo, prostě jako člověk za to vezme, mouchne do toho botou a omítka jde dolů sama. Odboráme teda zeď vlastně až na šířku, kde to máme značený, vlastně což je tady, tak, pardon, tady, jo, a vlastně ty kamna pak přijdou posunout vlastně tady do té úrovně a kamna budou vlastně napříč pod vlastně pod tím podhledem a komínek bude vedený tady do komína, no to se ještě bude předělávat komín. Co se bude dít dál? Až se tohle dodělá, až se vlastně dodělá celá ta zeď, až se to tady konečně celý dodělá a vymaluje, bude se tady malovat celý dílny, ještě teď na podzim to chceme udělat, tak se tady udělají nový poličky, udělá se tady nový osvětlení, protože to osvětlení není dostačující a při montážích je tady blbě vidět. A takže se tady nainstaluje nový světla. Natáhne se tady nová hudba, protože máme zarádit brácho u práce v hudbu, takže se tady natáhne poctivě hudba a budou tady hrát 4 repráky. Co se bude dít dál? Potom se teda bude začínat rozebírat rikša a začne teda jakoby renovat se ty rikši. Rikša teda přijde zkrátit o celých 15 cm, už jsme to teda zhruba si nakreslili, jak to bude vypadat a už máme i sehnané věci na zadní nápravu. Zadní náprava teda bude mít diferenciál, bude tam malinká náprava s diferáčkem, myslím, že to je z Fiata nebo něco takového. A bude to vlastně zpřevodovaný jenom přes jeden převod, takže vlastně maximální rychlost by měla být pak u té rikši zhruba necelých 60 km v hodině, což je dostačující. Co jsme teda plánovali dál, tady je teda ještě pořád rozebraný motor ČZ-105-502, ten se sice bude renovovat a bude se skládat, ale už do rikši zpátky nepůjde. Do rikši půjde nový motor a to 105-356 kvůli většímu krouťáku a ten motor je i výkonově lepší. A tenhle motor pak poslouží na stavbu vlastně jakoby chceme si zkusit vyrobit jakoby jako malou elektrocentrálu takovou. No, takže určitě sledujte můj kanál, určitě tam budou další videa. A ještě tím videem bych vás chtěl pozvat na tuto sobotu, to je 3.10.2020. V Boru u Skutče proběhne traktortura. Já vám na ní ještě hodím fotku za video. Takže určitě se podívejte, přejte se s náma podívat, ať už se z okolí, tak přejte i malotraktorem nebo traktor doveste a uděláme malou traktortůru, bude výstava malotraktoru i traktoru tovární výroby, takže se máte na co těšit. Myslím od 12 hodin, jestli se nepletu, možná se pletu, já stejně jsem úplně jistý, takže to ještě uvidíte na fotce, až vám ji sem přidám. Tak jo, v tuto chvíli je to ode mě všechno. Těšte se na další postup z dílny, co se u nás bude dít. A zatím teda jako pionýr, ten nás bude v pondělí opouštět, přijede si pro ně nový majitel a vlastně nahradí ho. Současně vlastně s prodejem pionýra se bude odkupovat motor o objemu 80 kubických centimetrů a bude se stavět motokolo na rámu z favorita. A bude si brácha vlastně stavět motokolo z důvodu prostě, aby měl něco, čím se může legálně pohybovat po silnicích. Ale udělám ho ve stylu, prostě aby vypadal jako retro, proto udělám na starý favoritoj. Mám kopany i starý dobový náleky, favorit, na hraní díly, taky dobový. Takže chci to udělat tak, aby to bylo pěkně, aby to bylo jako probácký a to už uvidíte dál. To uvidíte dál. Použil se teda původní kola favorit.
možná akorát zadní kolo nahradí jiný kolo, ale to ještě nevíme, nejsme si jistí, že jsme takové nesondovali, co by se dalo použít. Bracha, nesondovali jsme, co by se dalo použít, ale chceme to stavět na stylu strojů, jako byly DKV a NSU, nebo něco takového, prostě na ten jakoby starý, staře vypadající stroje. Tak jo, pro tuto chvíli je to od nás dílny všechno a u dalšího videa se máte zase na co těšit. Takže zatím ahoj. Čau.